Náš oblíbenec čeklaut. Proč měsíc nevydával videa? Co se s ním stalo? Sebereflexe? Školení? Jdeme na to mrknout. Já vypnu hudbu a jdu vám říct nějaké novinky, které se budou dít teď okolo mě, okolo mého kontentu a okolo hmm. toho všeho, co já dělám. Takže jsem a já vás tady vítám. A já bych jenom rád řekl na začátek jednu informaci a to je, že tohle, video tak budu uploadovat na YouTube a bude to takový středobod mýho kontentu a taková velice zjednodušená metodika toho, co já chci dál dělat. Protože jsem teď měl měsíc pauzu a vedle toho, že jsem hrál Baldur's Gate na streamu a třeba Pal World, tak jsem si prošel spoustu školení, Spoustu No, diskuzí a... Takže Checkout už přestane tvrdit to, co tvrdil mě, že nemá čas si zjišťovat informace, že on je streamer a tak? A zajímavých dalších jako schůzek a tak dále. A mám toho to hodně na srdci a potřebuju vám říct, co se bude dít no dál, poď, protože poď. já chápu, že ten kontent, co občas dělám, tak je dost kontroverzní. A... Není kontroverzní svůj content je založený na tom, nebo byl, a doufám, že už nebude, založený na tom, že o tématu vlastně jako úplně moc nevíš, ale máš potřebu se k němu vyjádřit. Štve, štve a štvalo to spoustu lidí, tak snad se to do budoucna změní, snad ti ty, ty školení k něčemu byly. A je potřeba to nějakým způsobem jako chytit za pačesy a dělat to správně. Což si myslím, že Jasně? měl být, což je vlastně celý ten můj jako nějaký základ, jo. Já bych jenom řekl, že, uh, prosím, toto není jako žádná třetí omluva, uh, tohle je metodika. Jak to budu já dál dělat? Opakuju, okay. tohle je. To, jak to budu dělat, pokud se vám to nebude líbit, můžete mi napsat, já si to velice rád přečtu. Nicméně, tohle je uh, nějaký jako systém, na který jsem přišel po opravdu měsíci schůzek, školení. Počkej, to je Čekýho systém. Čeky si vybudoval svůj systém po školeních a po všem nepřevzal ničí systém, vybudoval si svůj. OK. To bude propadák jako všechno ostatní. A teďko po tu do Bruselu, který byl velice výživný a velice zajímavý. Začnu tím, že bych chtěl opravdu poděkovat všem, kteří uh, se mnou teď měsíc pracovali. Uh, naprostá většina z vás tak se mnou pracovali zadarmo. A jenom kvůli tomu, že mě uh, buď to znají, nebo mě mají rádi, nebo mají rádi ten kontent, který dělám, anebo sami se dopustili nějakých podobných chyb v minulosti. A naprosto upřímně vám děkuju, protože jsem strašně rád, že jsou tady lidi, kteří se nenechají strhnout davem a chápou, že jsme všichni lidi a všichni děláme chyby a občas potřebujeme prostě pomoc. Ah. Takhle, takhle, to je no. Vnímám. No, může Já už dovolením bejt. akorát nebudu jmenovat ty lidi konkrétně, protože bych aby tady vzniknul nějaký witch hunt na lidi ve veřejném prostoru, takže jenom zmíním, že se jedná o lidi, kteří jsou zapojení do uh, nějakého mediálního prostoru, ať už to jsou lidi v nějakých jako, novinářských pozicích, redaktorských pozicích, uh, lidi, kteří třeba cvičí rétoriku, vyjadřování na veřejnosti a tak dále. A děkuji vám. Všichni jste, všichni jste, naprosto skvělí. Pád na držku je pohyb vpřed, chápu. Opravdu jako změnili pohled na život, jo. Doslova bych takhle to jako řekl. Ještě teda doplně... No, ono, aby ti ten změněný pohled na život vydržel. Jo? To je, to je takový docela důležitý. Jenom k tomu, že bych opravdu chtěl poděkovat všem mým divákům, kteří zůstali i po všech těch jako drámech a problémech, protože vy mě budete teď držet a vy budete ty, pro který to dělám. Takže opět to zmiňuju a zase, pokud máte s čímkoliv problém, moje DM jsou otevřené. Jo? Jenom řeknu, že já jsem samozřejmě četl a měl jsem i telefonáty s různýma svými divákama okolo nějaký zpětné vazby. Jenom bych rád řekl, že jsem to fakt nečetl všechno, protože když vám chodí uh, 15 až 20 výhružek z... denně, tak se celkem špatně jako filtruje taková ta jako zpětná vazba a kritika. Ale jestli se něco takového fakt děje, tak uh, jako sorry, ale to je dno. Já čeky ho nemusím mít drát, já nemusím mít drát kohokoliv, ale vyhrožovat někomu. A takhle? To mě přijde jako docela fakt ubohý, ty ze strany lidí tohle toto. Fak jenom hejt, jo. A já jenom, kdybych vám ukázal své DMs, tak byste se z toho někteří z vás zbláznili, protože já, když jsem to ukazoval uh, právě jako přesně lidem z toho mediálního prostoru, tak to fakt jako není legrace, jo. Jenom jako pro představu, uh, opravdu se jako jedná dost často o reální lidi, který vyhrožují mě a moji rodině. A já samozřejmě kvůli tomu jsem občas zavřený do takové bubliny, abych se z toho nezbláznil. Jo? A když mi řeknete, jdi na policii, tak to jsou tisíce zpráv, kámo. To nejde prostě řešit tohle, jo? Takže... Uh... Jako, na jedné straně je to smutný, že má někdo potřebu takhle zvyhrožovat a já nevím, chovat se jak úplnej plný postih v tom online prostoru. Na druhé straně už je to k zamyšlení, jestli jsou to tisíce zpráv doslova do písmene. To už samotný je zase na druhé straně k zamyšlení ze strany toho tvůrce, co dělá špatně, že trigruje do extrému tolik bláznů. Jo? Jako vytrigrovat jednoho, dva, tři lidi za večer, dobrý, OK. Jo? Vytrigrovat tisíce lidí, jako myslím si, že to trošičku expresivní vyjádření ze strany Čekyho, ale doslova jako vytrigrovat tisíce lidí mě přijde už na zamyšlenou a na nějaký jednání v rámci sebe sama, jo? Já jako věřím tomu, že se jedná o internetový troly, akorát samozřejmě uh, <laughs> o, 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 ono se nedá z toho, takhle se nedá pracovat, když to řeknu. Jestli mě rozumíte, jo? Takže já samozřejmě chápu, že jsou tady fakt lidi, kteří jsou ochotní mi dát nějakou zpětnou vazbu, ale nedá se to filtrovat. Jako já jsem ochotný mu dát normální zpětnou vazbu, úplně v pohodě. Dal jsem mu ji, označil mě za uh, K -K -A, ale a zabanoval mě na svém streamu, ale to je v pohodě, přesto by se, myslím, dalo přenést. Já si myslím, že Čeky by mohl zvládnout Unban, protože já tohleto video nenatáčím proto, abych do něho ril. Já si doslova, aby na tohleto video chci poslechnout a chci si na to udělat svůj názor a vyjádřit se k tomu. jako dnes a denně a strašně blbě se s tím pracuje. Jo? Takže pokud vám přijde, že teď nečtu komentáře z nějakého důvodu na různých médiích nebo médiích, na různých sociálních sítích, tak to je přesně kvůli tomu. Já věřím, že to by se srovná časem, ale zase dělám poměrně kontroverzní obsah. Je potřeba se Uh, trochu oprostit od toho a trochu se obrnit, uh, protože já věřím tomu, že jsem schopný ten kontent dělat dál dobře a budu se za něm stát. Takže, uh, teďko vám tady zvolím přečtu pár věcí, které jsem se napsal, jak budeme fungovat dál. Já jsem slíbil, že uh, se z tohohle celého jako oklepu a vrátím se lepší. A teďko vám chci vysvětlit, jak to bude vypadat přesně. Čekám. Mně na streamu baví poznávat a snažit se pochopit, jak věci fungují. Já chápu, že... Cože? Tak s tím jsem se nesetkal. V mém případě to absolutně takhle nevypadalo, ale dobře. OK, OK, možný je, že v ostatních případech jo, ale... Ale fajn, pojďme. Je to strašně kontroverzní a že všichni youtubeři a všichni diváci se zvykli na to, že mají 15-minutový video, kde jim youtuber vysvětlí ze 100%, jak co funguje, ale takhle já nefunguju. Takhle ano, já to víme. nefunguju a takhle si nefungoval. Ty funguješ na, nebo si fungoval na principu, že to ví přece každý. Zvapinguje je voda na plicích. Hej, gymnázium nekončí maturitou. A, a, a tak dále, včetně několika velmi duchaplných vtipů. A tohle, toto by se právě mělo změnit. Takhle nebudu fungovat nikdy. Mě Aha. baví poznávat věci. No tak ale to by si muselo těch věcech hledat info a ne mi doslova do říct, já nemám často zjišťovat, protože jsem streamer, tak to uh, si budeš muset ten čas udělat a zjišťovat to a procházet internet. Třeba už to bude v metodice, třeba ty mlátím prázdnou slámu, pojďme. Dlouze zajímavě diskutovat s lidma a komentovat to. Takhle. Prostě... Takže na diskuzi s lidma si ty myslíš, že se něco naučíš. Ano, pokud máš lidi, kteří ten obor znají, tak se něco naučíš. Ale kočička dělá kňá. Ty já. A pokud s tím nesouhlasíte, já jsem s tím naprosto v pořádku. Je tady mraky daleko lepších lidí na témata, kterými se já zabývám. A já věřím tomu, že já věřím tomu, že uh, může existovat na internetu a i vlastně v reálu víc pohledu na jednu věc, která se dá vzít e, z různých stran? No, to velmi často existuje, ale ne u vědeckých faktů. E, řekněme třeba u problematiky válečných konfliktů a podobně, asi ano, určitě, dá se na to nahlížet ze dvou stran, ale mm, řekněme, že obhajoba mm, určitýho režimu nikdy nebude OK. Takže třeba konkrétně, když se bavíme o politice, nebo třeba o konfliktu na Blízkém východě, no. tak je celkem jasný, že tu máme jako různý pohledy na věc, kdy každý to vnímá nějak jinak. A kdyby to tak nebylo, tak nemáme v každém parlamentu nebo v každý sněmovně 15 stran, který se snaží prosadit každá něco trošku jiného. A zároveň, kdybychom třeba to vzali v rámci Evropské unie, tak nemáme 720 nebo kolik tam je Poslanců v parlamentu, kteří jsou spojeni do nějakých pěti nebo šesti partají, tak ti jsou tam z úplně jiného důvodu, než proto, aby řešili konflikt na Blízkém východu. A speciálně mít jakýkoliv jiný pohled, než že lidské utrpení je špatně a to, čeho se dopouští Hamas, je špatně, je tak trošku jako zahranou, ne? Ale dobrý, Okay který mají ještě dalších x jako výborů a rad a podobně. Jo. Takže takhle jako vypadá ta realita. Tím pádem říkám, že uh, já chápu, že ne každý se musí souhlasit, já chápu, že vypadám dost často jako všeználek, takový prostě haha, pleš. Jo, haha. Uh, komentář v chatu. Problém je v tom, že žalud potká jednoho člověka s jedním názorem. Ten člověk mu řekne svůj pohled a od té chvíle má pocit, že má názor. Což je ale jako absolutně běžná, běžný je v psychologii. Ta nová informace, kterou jsme předtím neznali, je pro nás pravdou. Jo, to tak prostě je, jo. Ale sám se tomu, to je, to je právě to, jo, udělat si research, udělat si dohledání na internetu a ne říct jednoduše a prostě, v tfčete, můžete mi to někdo vysvětlit, tady si potom čeky může udělat doslova, retoriku, jakou chce a postup, jaký chce, sklouzne zase k tomu samému, protože chat mu vysvětlí, jaký to je, a tím pádem je to správně a je to jediný relevantní názor. Jo? Ale úplně v pohodě jí píš, nemám nic proti. Jo? Dostaneme se k tomu samozřejmě ke všemu. Pojď. Člověk si myslí, že je chytrý a rozumí tomu, já to chápu, já se budu snažit s tím pracovat. Nicméně bych vás chtěl všechny požádat, dejte mi prosím čas samozřejmě. To, s tím pracovat. Určitě. Člověk se nezmění za měsíc a mě úplně vysírá, teďko s dovolením, ten narrativ toho, že člověk udělá chybu a teďko najednou se nemůže změnit. Hele, tady je špatná retorika, čeky. Člověk udělá chyby, nepoužívej jednotný číslo tam, kde nepatří. Těch chyb bylo hodně, nebyla jedna. Jo? Mě tohle to strašně nebaví. Já to chápu, že tady je spousta youtuberů, kteří prostě akorát pracují s tím, co mají a... Ne, tady je spousta youtuberů, kteří pracují se spoustou informací. Ty jsi jeden z mála, který pracuje jenom s tím, co má a to má, to, co máš, je hrozně málo. Studovat, hledat, dohledávat, zkoumat. Šířej to, chci to tu na všechny strany, takovýhle já nejsem. Já chci pochopit, jak ty věci fungujou, mě zajímají různý názory z různých stran a... Právě na základě toho jsme se do, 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 do těchto témat jako vrhnul. Ale video, věc nepochopíš z názoru, věc pochopíš z faktu. Jo, konflikt válečný může mít původ několik desítek nebo stovek nebo tisíc let zpátky. Vy třeba Řecko a Turecko, jo? To je stovky let trvající spor. Nevraživost, ale v pohodě, pojďme. Protože mě ty témata prostě baví. Mě hmm. baví řešit politiku, mě baví řešit ty lokální a zahraniční konflikty. A... No, ale to je přesně ono. Na řešení takovýchhle věcí ty nepotřebuješ názor ostatních lidí, ty potřebuješ fakta, znalosti, situace. A to v nějakým dlouhodobým horizontu, aby si mohl udělat obrázek na to, proč lidi bojují, třeba. A tak dále. A navíc si myslím, že kdy jindy se teď na ten obsah vrhnout, než když nás doslova teď čeká ten super volební rok. Že? Jako letos nás doslova čekají, jako bych řekl, jenom volby. Což je až jako neuvěřitelné. Uh, co bych k tomu doplnil? Zkusím dát nějaký konkrétní příklad. Jo, teď jsem přesně byl na tripu v Bruselu, uh, čímž teď bych chtěl jako poděkovat Evropskému parlamentu za pozvání. To je naprosto úžasný. <laughs> Mě pobavilo, uh, do, doplním tu story, jo, že ten člověk, který mě zval, tak říkal, že to byl takový experiment a já doufám, že ten experiment dopadl dobře. Ano, jo, to, co píše můj chat, pokud si to zároveň s tím na YouTube čtete, jo, to je, proč to tak dopadlo, proč to tak je, co se děje, kvůli čemu se to děje a ne, že se to jenom děje a vytvrčete, víte o tom někdo něco? Ne, otevřu prostě Google a jedu a hledám. Takže jsem nadšený z toho. A já jsem se tam setkal se strašnou spoustou různých zajímavých lidí. Měl jsem tam uh, diskuze s našema MEPs, což jsou ty ministři Evropského parlamentu. Uh, byla tam, byly tam některé velmi plamené diskuze. Uh, třeba pan Zdechovský je opravdu neuvěřitelný člověk, uh, který má v, v tom svém portfoliu třeba Migrační pakt. A můžu vám teda říct, že diskuze s panem Zdechovským o Migračním paktu byla, uh, je, je, jak to říct slušně, konfliktní, jako velmi konfliktní a doufám, že z toho máme nějaký záznam, protože to bylo neuvěřitelné. Jsou to members, ne ministři, jo, pardon, jsou to members, omlouvám se. No a, a tak dále. Tam, bylo tam dalších spousta lidí, já, já je zkusím potom, když tak, otagovat někde později. nicméně jenom chci říct, že tyhle diskuze a meetingy tak byly strašně vše otvírající. Protože já jsem na internetu aktivní nějakých třeba 17 let. Aha. A teďko v posledním měsíce se mi opravdu ukázalo to, že IRL lidi fungují úplně jinak než na internetu. A teďko to nemyslím jenom u těch slavných lidí, nebo Neke. u těch lidí, kteří mají nějaké wow. funkce, ale že celkově opravdu lidi na internetu fungují úplně jinak, než by se IRL vyjadřovali. A na základě toho, tak jsem... Tak to je fest propichnutá bublina. Čumím. Tak jsem, tak jsem zjistil, že je skutečně dobrý k některým věcem přistupovat trochu s odstupem a pracovat s nimi jako rozumnějící. I když samozřejmě já si chápu, že jsem poslední, kdo tohle zjistil, jo, ale zjistil jsem to. A teď proč jsem se bavil o tom o, o tom Bruselu? Já jsem si myslel, že mám nějaký základní přehled o tom, jak funguje Evropská unie, jak funguje Evropa, jak funguje evropská politika a tak dále. Nicméně mm -hmm. zjistil jsem, že se I takový blbý, blbý téma, jako je fungování EU, tak se nedá pochopit jako za pár dní. A je to tak strašně rozsáhlý téma, že mi to ukázalo přesně ten směrem, kterým se, přesně směrem, kterým se chce dal, dal, ubírat, a to je to, že já se nechci a ani nehodlám, a ani bych klidně jako řekl, že nemám mentální kapacitu na to stát se jako expertem na tyhle témata, jako je třeba tým, tým Kužuchov ze Bátního deníku, nebo třeba Martin Rota, nebo třeba Patrik Kořenář, Ale já chci mít o těchto věcech přehled. Mě strašně baví poznávat to, jak ty věci interně fungují, ale nemyslím si, že bych byl dobrý člověk na to, abych teď si řekl dobrý, tak budu expertem třeba na slovenské volby. Což mezi... Což stejně vyzkoušíš, že jo? To nemyslím si, že by bylo zase tak těžký, ale to si s tím. Uh. Tak jo, hele, celý pokání a nalezení nalezení e, novýho Čeklauda jde asi do dokytek ještě dřív, než skončí tohleto video, tyjo. Teď to během dalších měsíců, jo, takže to samozřejmě jako zjistíme. Uh -huh. A pak to jsou samozřejmě témata, které jsou výrazně jako těžší, ať už to je přesně ten Blízký východ. Evropský parlament není jednoduchý, slovenský volby to je brnkačka. No a pak jsou trochu těžší témata, jako je Blízký východ přemýšlím jako proč, proč. Východ, uh, jak funguje třeba V4 detailně a tak dále, jo? to prostě není úplně jako ideální. Takže, tímto bych jenom rád poděkoval a řekl, že naprosto respektuju experty na tyto témata. No to by zase měl. Za pro mě je to nedosažitelná věc, nicméně chci se s expertama spojovat dál, chci s nimi dělat content a chci je zvát sem k vám, abychom společně se edukovali a společně byli lepší. Tohle si myslím, že je ta správná cesta, kterou se chci já dál ubírat a já doufám, že budete u toho. Mám domluvených teď z Bruselu spoustu zajímavých schůzek, diskuzí. Tohle je třeba super. Jo? Tohle zase v obráceně se mně docela líbí a řekl bych, že to se dá i Čekimu závidět, právě tyhle ty schůzky domluvený, nachystaný vlogy, pokud to nepokaňhá, pokud na sobě fakt zapracuje, tak se z něho stane docela zajímavý kanál v tomhletom, ale um, no to ukáže budoucnost v pohodě. A kontentu, uh, připravujeme pro vás i nějaký dlouhodobý obsah, který si myslím, že vás bude, že vás bude, uh, že vás bude bavit a fakt se na to těším. Jo, Takže doufám, že to takhle bude pokračovat dál. Tak, uh, poslední věc, kterou jsem chtěl k tomuhle uh, říct, uh, tak je to, že uh, já jsem se rozhodl úplně jinak přistupovat uh, k tématům násilných činů. Já naprosto wow. chápu, že to jsou témata, které rezonují společností, které jsou mm -hmm. velmi konfliktní a kde prakticky to nemůže nikdo vyhrát. Takže bych jenom rád řekl, že mám přímo specificky nastanou metodiku na násilné činy. Takže pokud budeme na streamu řešit něco, jako je třeba válka v Izraeli, nebo v Izraeli obecně, jako válka na Blízkém východě, ta kauza, která už pokud vím, tak je uzavřená snad, nebo možná, že teď ještě nějaký další odvolání, nevím, no. a nebo něco podobného, tak budeme tyhle témata kavrovat dál, já s tím nekončím, ale budeme je kavrovat opatrněji a lépe. Jenom doplním k tomu, že jsem specificky o tomhle bodu měl třeba deset schůzek s lidma ze třech různých médií a všichni mi potvrdili jednu věc a to je to, že nějaký malý žalud jako jeden člověk na streamu, který kavruje zprávy nebo pokrývá zprávy live, tak není schopný se vyhnout chybám, protože ty chyby dělají i velký média. Ano, to je pravda, ale není to omluvenka. Věřím tomu, že všichni, kteří zaregistrovali to, co se stalo, od prosince dál, tak viděli, že pochybili nejenom influenceři, ale i velký média. Opravujú, ne opravujú, opravdu miliardový. Toto je dobrý. Vevušenka a hlavní je si to obhájit. OK? Mediální Toto to, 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 díkom, ano, to, to, přesně dochází. To je prostě omluvenka, to je výmluva. Toto je výmluva. Místo toho říct OK, udělal jsem chybu, načtu si a nastuduju si novinářský kodex, nejmenovat, jo, ne to, ne to, ne to, ne tamto, hotovo, tak prostě, no ale tu chybu dělají i ostatní, víš, jako, mm, mm, victim card. A chyby budu dělat i já. To je super. Tím neříkám, že S tím se, se tady... Chyby děláme každý, chyby jsou lidský, ale mm, chce to nebejt černá díra na chyby. Že teďko mám Uh, nevím, nějaký jako mandát napravdu, jo, nebo prostě, že se nebudu snažit nedělat, ale jenom říkám, že chyby budu vznikat. Samozřejmě, že uh, budu se snažit zrovna specificky u těchto témat se vyhnout veškerým blbým vtipům a podobným věcem, protože uh, naprosto chápu, že některé věci byly přes čáru a nebudu se to opakovat. Nicméně. Super. Pokud poměrně někdo z vás chce, abych teďko přestal být jako úplně vtipný u všech témat, tak to fakt nejde, sorry. Jo, vě... to, je dobrý, čeky s tím si starosti dělat, nemusíš ti úplně vtipný, nejseš, takže to je v pohodě. Vevušenka zase, třeba vyhodit moderátory. Pow, shots fired. Věřím tomu, a věřím tomu, že mluvím za všechny Slováky v Četu, že slovenská politika třeba je jeden velký vtip. A nedělat si z toho srandu by bylo úplně nelidský, jestli mě rozumíte. A když už jsme teda teď u toho, jo, tak česká politika není o moc lepší. Zvlášť takže... No je to spíš taková tragikomédie, tra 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 no, ale jako jo, nedělat si z toho srandu je fakt dost těžký, ne nelidský, ale je to fakt dost těžký se tomu jako vlastně ve finále nesmát. Já věřím tomu, že pořád do některých veřejných témat prostě patří zábava, ale samozřejmě musí to jako dávat smysl, že jo. Nemusíme se zbytečně dělat jako srandu uh, jen tak ze všeho, abychom si dělali srandu. Já uh, bych ještě doplnil pár věcí, uh, za prvý. To, že jsem teďko si prošel nějakýma kurzama za měsíc, neznamená, uh, že mám jako nějaký mandát napravdu. A nebo, že teďko jsem najednou takhle o 10 levelů vejš, nejsem. No, o pár levelů vejš by si měl být, aby si neměl startovní pozici s novým checkloudem na tom samém místě, kde byl starý checkloud. Jako, sorry, jako Mm, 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 mm. Máš přece napsanou brožuru, máš to v tom byltenu, jak to máš dělat. Tak asi by to tak nějak jako mělo být, ne? Jo, tohle je uh, práce na roky a roky a roky. A věřím tomu, že všichni, kteří pracují s lidma a kteří si podobně vás má prošli, tak chápou, že to nejde hned. A, a jako nepůjde to hned. Nicméně, myslím si, že. Od teďka uh, bude vše lepší a já se fakt těším na to, jak to půjde dál. Zítra hmm, se vrhneme velmi detailně na uh, celý supervolební rok. Nás čekají krajské volby, senátní volby, uh, Slováci volí prezidenta, evropské volby, CZSK a po celé no, EU. To bude. Uh, Americké volby. A... No OK, OK, dobrý, dobrý, dobrý. Hele, uh, budu, budu, budu upřímný. Čeky mu držím palce. Zatím jsem slyšel pár výmluv pár omluvenek a pár věc starého Čeklauda. Jestli si myslíte, že jsem přijel o pár levelů vejš, tak ne. Aha. Hele, Čekymu držím palce. Bez diskuze. Jestli se Czechy mu povede nějaká rapidní změna a opravdu dá všechno dohromady a začne být zajímavý, schopný politický kanál, bude to bude to asi o něčem, protože něco takového tady prostě není. Jak rychle a jestli čeky z do starých kolejí, to uvidíme. Víceméně se mu to teď jako trošičku dařilo už v tomhle videu. Jo. Hledat výmluvu místo jenom reálného přijetí faktu, udělal jsem chyby. Hotovo tečka. Na to neokecávat. Oni chyby dělali já i ostatní. Víš, ne, já, jsem, já vím, pane police, že jsem měl stopade na třicítce ale on tady tak jezdí každý a i voní, a i voní a tam, tam, ten kamion jde 200, ho proč nechytíte? Jo, tak to je, to je prostě tenhle ten styl vymluvy, který je hrozně zle. Každopádně fakt jako Čekimu držím pěstí, ať v tomhle tom má štěstí a jak ten seberozvoj a progres jde dál. Tohleto video určitě nemělo účel vysmívat se Čekimu, spíš jsem se chtěl podívat, v jakém stylu se vrátil, co si dovezl a jaký je ten mindset u něho. Uvidíme dál. Držím palce, držím pěstí, ať máš štěstí. OK, Odebírat, lajkovat, like, sdílet, přijít za náma live na Twitch, čeknout mi kofi, mějte se krásně. Obrovské díky za všechno, díky za každou podporu. Čau, čau, čau. Jo, a dejte mi do komentářů, co si o tom vymyslíte, samozřejmě. Že jo, chat. A i YouTube, komenty, všechno prostě. Jdem na to.